Víte, jak se demontuje lokomotiva? Ukážeme vám to. V legendách se zaměříme na motorové vozy řady 831. A v úžasných návratech si pustíme film Drahé poučení. Vstávej! Jsou 4 hodiny ráno. Ježišmarja. Musíš do Bratislavy na ten Rendez. No, Rendez, jo. Jenomže je mám rád, tak půjdu. Tyjo, naše fandy. Železniční. Tak jo, tak vyrážíme. A za chvilku se vidíme na pražském hlavním nádraží, jo. Je sobota, 9. září, hodiny ukazují něco málo po 5. hodině raní a pražské hlavní nádraží žije nezvyklým ruchem. Všude jsou příznivci železnice, tedy lépe řečeno, příznivci železniční nostalgie. Vítám vás na palubě speciálního vlaku Retro Slovenská Strela z Prahy do Bratislavy u příležitosti 175 let železnic na Slovensku. Jedeme na výstavu na Rendez. V čele vlaku je ES499-0020, poslední vyrobená dvousystémová lokomotiva této série. V původním nátěru modro-krémovém. Vezeme 6 vozů, vezeme historickou soupravu, jakoby vyšla z konce 80. let a vlastně číslo vlaku a všechno, co se tady dneska děje, by mělo připomenout řádově 89. rok. Pane, vy máte platný jízdní doklad, ale pouze pro osobní vlaky, máte příplatek pro rychlíky. A teď tohle to staví v každý díře, proč bych měl platit nějaký příplatek? Protože je to rychlík a potřebujete prostě mít příplatek. Máme tady problém, pan nemá příplatek za rychlík a dělá problémy. Ty jsi problém, prostě by to štípni a pokračuj, ne? Pane, budeme muset vás vyloučit z přepravy. Vystoupíte si další stanici dobrovolně. Já mám jízdenku, ale nikam vystupovat nebudu. Já jsem si zaplatil jízdenku, já nevím, proč si si jezdil. Dle předpisu ČSD TR10 vás jako příslušník Sboru zbrojené ochrany železnic vylučuji z přepravy. Co děláš? Jseš normální? Co je? Ty vole, lámeš mi ruku! Já si budu stěžovat! Nejenom dobové scénky, ale také dobové jídlo bylo na palubě Retro Slovenské Strely. Kuchaři právě nakládají naprosto skvělou svíčkovou s citrónem a brusinkovým terčem. A to se už blížíme do cíle cesty, kde v Bratislavě Novém Mestě zcela vypovídá službu naše lokomotiva. A tak s kamerou přebíháme k pendlu, složeném ze 4 motoráků M152-0 a 4 přívěšáků. Po cestě potkáváme parní lokomotivu 555-3-008 Mazotku, která jede zachránit retrovlak. Mezitím náš štáb už točí v starom Rušňovom depe, rozumějte, v železničním depu Bratislava Východ, kde probíhá defilé historických vozidel na točně. Tímto Rušně
Původně rakouské konstrukce 378 zakupují bývalé slovenské železnice v roku 1942 až 1944. Pre návštevníkov je pripravený bohatý sprievodný program, ktorý zahŕňa jazdy historickými vlakmi po Bratislave a okolí. Máme tam ďalej pripravené spolujazdy na stanovišti Parného Rušňa, bohatý kultúrny sprievodný program zahŕňajúci hudobné vystúpenia, atrakcie pre deti, ale aj pre dospelých. Je to troška náročné podujatie, ako pre mňa, čo sa týka organizačného, tak aj pre kolegovcov, ktorí potom zabezpečujú samotný priebeh. Je to hlavne veľmi vyčerpávajúce, pretože musíme s mnohými ďalšími spoluorganizátormi spolupracovať alebo s ďalšími účastníkmi tohoto podujatia. Treba to všetko zladiť, takže je toho dosť. Dneska sa nám podarilo sem zozbierať 9 funkčných párnych rušňov zo Slovenska, Českej republiky, z Maďarska a niekoľko desiatok historických a súčasných elektrických a motorových rušňov a vozňov. Tak určite sme veľmi radi, že sa nám podarilo sem dostať párny rušeň, ktorý stojí za mnou. Je to rušeň 434-2338, ktorý bol v podstate len na jar tohto roku sprevádzkovaný po 20-ročnej oprave. A napriek tomu, že ten rušeň ešte bol nevyskúšaný súrový, tak v podstate absolvoval tú cestu z Hanicky pri Košiciach až do Bratislavy a zajtra vlastne naspäť. Akcia je strašne výborná, tešil som sa už na ňu dlho. Som rád, že tu je veľa párnych lokomotív, pekné z Čiek došli. Asi najviac sa mi páčil papagaj a ešte tiež sa mi dosť páčil aj zelený Anton. Perfektná akcia, najkrajšie sú tie parné lokomotívy natočne, to je perfektná ukážka, moc sme si to užili. Teraz ideme ešte poobzerať ďalšie mašiny, takže perfektné, odporúčam každému. Veľmi sa tešíme, koľko rušňov tu je, tiež elektrických, párnych, dieselových, je to tu skvelá atmosféra, skvelí ľudia. Oslavy 175 let železnice na Slovensku na akci Rendez 2023 byly opravdu fantastické. Možná se někteří z českých fanoušků, kteří dorazili do Bratislavy, trochu zlobili na pokaženou lokomotivu řady 350, což způsobilo problémy. Ale ono je to tak, že u retrosouprav podobné výpadky prostě občas nastanou. Tak, železnici zdar. Je tu krátký přehled událostí na železnici. Polská společnost Nevomo představila revoluční technologii MagRail, která může změnit železniční průmysl. Na 720 metrů dlouhé testovací trati v polské Nové Sařině prezentovala levitaci drážního vozidla na běžných kolejích. Při testech začalo 6-tunové vozidlo levitovat při rychlosti 70 km za hodinu a zrychlilo z 0 na 100 km za hodinu za pouhých 11 sekund. Díky této novince se očekává, že osobní vlaky budou moci po tratích jezdit rychlostí až 550 km za hodinu, což výrazně zkrátí doby cestování. Do Národního technického muzea se vrátily dvě zrekonstruované a velmi vzácné parní lokomotivy. V prvním případě jde o stroj 210-001 Šerény, vyrobený v roce 1905 pro místní dráhu Újezd Luhačovice, který v posledních 3 letech prošel komplexním restaurováním v dílnách Railway Capital. Ve druhém případě jde o lokomotivu 411-019 Konrad Forlauf. Byla vyrobena v roce 1873 pro rakouské severozápadní dráhy a jde tak o třetí nejstarší dochovanou lokomotivu v České republice. Oprava trvala téměř 2 roky a opravovala to firma První kolínská lokomotivní společnost. Byla tomu věnována opravdu velká péče. Bohužel teda se nepodařilo původní plán, který byl
předtím zprovoznit lokomotivu, ale dost těch prací bylo udělané tak, aby se třeba v budoucnu někdy k tomu zprovoznění se mohlo vrátit a přistoupit znovu. Lokomotivy byly převáženy na speciálním návěsu s kolejemi o různých rozchodech, kdy technici rozložili kolejovou rampu a za pomoci navijáku s lanem lokomotivu natáhli nahoru. Zatímco šerény při vykládání v Národním technickém muzeu sjela dolů bez problémů, u lokomotivy Konrad Forlauf to bylo složitější. Musela asistovat legendární Tatra 815 závodníka Karla Loprajse, známá z Rally Dakar. On to není ani tak složitý jako náklad tady tenhle ten, ale přece jenom už spadá do kategorie, kdy je nutné dávat pozor na celkovou výšku soupravy, takže už neprojedeme úplně všude, například tunelama. Obě lokomotivy budou dlouhodobě vystaveny v železničním depozitáři Národního technického muzea v Chomutově. Je tomu i díky tomu, že IROPové peníze, které jsme na to získali, tak jsou právě určeny pro oblast ze severních Čech. Díky tomu jsme vlastně mohli vůbec ty lokomotivy dát dohromady a opravit. Náklady na opravy obou lokomotiv dosáhly zhruba 10,5 milionů korun bez DPH. Teď vás pozveme na drážní kulturní událost. Pokáč, Eva Farna, Michal David, Rytmus, Kristýna, Trautenberg, Čechomor a Činasky. To bylo hvězdné obsazení již tradičního zářijového hudebního festivalu Švestkové dráhy a Třebivlického vinobraní, které do Třebivlic přilákalo obrovské množství návštěvníků. Musím říct, že jsem trošku v šoku nebo překvapen, kolik přišlo lidí, že to vlastně je úplně něco, co jsme nečekali a taky s tím máme trošku problémy, protože jsme to nebyli schopni našimi vlaky najednou odvést ty lidi, ale udělali jsme opatření, takže snad večer je všechny odvezeme domů v pořádku a ve zdraví. Všichni vystupující byli nadšeni z úžasné atmosféry, kterou jim návštěvníci v Třebivlicích připravili. Já jsem tu byla právě že aj minulý rok a byla jsem velmi rada, že jsem dostala pozvání ještě i tento rok. Jsou tu výborně naladení lidi a bohatý program kulturní. Byla tu zmes lidí, že aj nefanoušikové fanošikovia, takže som to bral ako výzvu, ako si ich získať a nakoniec to bolo fakt veľmi milé. Byl jsem hodně unavený, máme třetí koncert v řadě, ale ty lidi jako nás nebo mě nabili tak, že jako byl nejlepší z těch třech. Jako. Takže bylo to super a rádi se vrátíme. A co nám poslali naši diváčtí reportéři? Radek Blacký vyrazil s kamerou na oslavě 30 let spolku Zubrnická muzeální železnice. Kromě řady hezkých akcí spolek provozuje oblíbenou turistickou linku T3 Ústí nad Labem Střekov, Zubrnice a zpět. Radek zachytil nejenom, jak sám píše, luxusní jízdu s Karkulkou, ale také jízdy legendárního autobusu Škoda 706 RTO. Toto už jsou záběry Jakuba Duška. Jde o zvláštní vlak u příležitosti konání znojemského historického vinobraní. V jeho čele je Bardotka 751 335. Přesunujeme se na Slovensko. Video od Davida Vachtla zachycuje před zastávkou Nová Lesná historickou tatranskou električku Kométu, která letos slaví 110 let provozu. Poslední video se skaličákem na trati Břeclav-Lednice poslal David Mlčok. Pokud se i vy chcete stát diváckým reportérem Pozor vlak, posílejte svá videa přes www.uschovna.cz na e-mail pozorvlak@azd.cz. Děkujeme. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěžní otázku. Budeme tady na tomhle místě demontovat lokomotivu 742 383 Českých drah. Demontáž té lokomotivy je první ze tří fází přípravy hlavního rámu právě k modernizaci na lokomotivu řady 743.2 pro ČD. Je to shodný typ jako 742-71X pro Český dráhy Cargo. Yes.
Tady kluci zrovna teďko připravují tu mašinu k demontáži, kdy dojde k odstranění veškerých prvků, které jsou nad hlavním rámem, což znamená veškerý kapoty, spalovací motor, kompresor, kabina, baterová část, prostě všechno od rámu nahoru tady půjde pryč. Ten rám se hrubě začistí a následně dojde k ukončení té demontáže a přejde se na fázi úpravy a vyčištění toho hlavního rámu. Už jste někdy viděli, jak se demontuje lokomotiva? Většina z vás asi ne a my vám to ukážeme. A pokud nerozumíte tomu, proč jsme do rozhovoru vestřihli záběry z nového filmu na Netflixu Extraction 2 v překladu Vyproštění 2, vysvětlíme vám to. Tenhle ta lokomotiva zrovna konkrétně 742383 si zahrála ve filmu Extraction 2 s Chrisem Hemsworthem, proto má na sobě ty zajímavé nápisy, které odkazují na jakousi moldavskou oblast. Takže po téhle lokomotivě běhala takováhle hollywoodská hvězda. Pro nás je ovšem hvězdou v Kutnohorském depu demontovaná lokomotiva 742383. Tahle demontáž zabere různě podle stavu kanibalizace té lokomotivy, ve kterým sem přijede. Občas sem přijedou hrozný šroty, které zaberou zhruba 30 hodin přípravy. Jsou lokomotivy, které se ale jezdí takřka v provozním stavu, kde ta část té přípravy zabere přes 100 hodin. Takže než se poodpojují veškeré části motorů, pomocných pohonů, trakčního obvodu a tak dále, zabere to velké množství času. Navíc často tyhle ty díly si zákazníci berou zpět, takže musíme demontovat tak, aby byly opětovně použití. Není to úplně jednoduchá věc. Samotná demontáž pak 3-4 lidem zabere jeden den práce. Když jsme na našem Facebooku zveřejnili před časem fotografie z natáčení této reportáže, někteří z vás se divili, proč se práce odehrávají pod širým nebem. Je to prosté, kvůli použití autojeřábu, který by se do haly, kterou Wingspool v roce 2019 našel v tomto stavu a následně ji kompletně zmodernizoval, prostě a jednoduše nevešel. A venku se navíc mnohem lépe třídí odpad z lokomotiv. Když je vše od rámu nahoru demontováno, není to konec. Následuje zhruba 100 hodin práce na dočištění rámu, zbavení balastů, trubek, kabelů, plechu a podobně. Pokud si CZ Loco nepřeje další úpravy, jdou takto očištěné rámy do výroby a vznikají z nich modernizované lokomotivy různých typů. Jsou ale případy, kdy je potřeba dle dodaných výkresů rámy patřičně přizpůsobit. Tohle je stav rámu, který vidíme v procesu tzv. FIRE. Jedná se o odstranění nosných částí toho rámu, které nejsou použitý na tom modernizovaném rámu. Vzhledem k té modernizaci, kdy se tam dává úplně nový motor, úplně nový komponenty, ta lokomotiva vypadá jinak, tak je potřeba ten rám notně upravit, zpevnit na jiných místech. My tady připravujeme ten rám do takové fáze, že následná modernizace v CZ Loku probíhá už tím, že se rám opískuje, připraví a rovnou se dá vařit dál. CZ Loco pak ze starých rámů vykouzlí v podstatě nové lokomotivy, ale to si ukážeme jindy a v jiné reportáži. Přestože někteří z fanoušků železnice pláčou za demontovanými lokomotivami, je nutno říci, že všechno v životě jednou končí. A je vlastně velmi dobře, že ze starého vzniká něco nového. Ahoj všem! Našimi suverénně nejdéle v pravidelném provozu sloužícími motorovými vozy byly oblíbené kredence původní řady M262-0. Některé z nich jste mohli na českých a slovenských kolejích potkávat i více než 60 let. Po skončení druhé světové války zůstal tehdejším státním drahám ČSD v kategorii motorových vozů velmi nejednotný park vozidel různých koncepcí a výrobců, a to včetně řady kořistních strojů, zastoupených u ČSD jen jedním nebo několika málo kusy. Situaci příliš nezlepšilo ani dokončení dodávek motorových vozů řad M284, 0 a 1 od konzorcia První brněnská a Královopolská strojírna Brno a ČKD Praha,
s využitím elektrické výzbroje Brown Boveri, kterých státní dráhy do roku 1952 převzaly celkem 14 kusů. Velké zlepšení situace nastalo až s dodávkami známých hurvínků řady M131-1, které vyráběla Tatra Kopřivnice a vagonka Studénka v letech 1948 až 1956. Doménou jednoduchých hurvínků s dřevěnými lavicemi a vzduchem chlazeným motorem se stala obsluha vedlejších tratí nebo také spoje s kratší dobou jízdy vedené po významnějších tratích. Společně s prvními hurvínky objednalo v roce 1946 ministerstvo železnic také větší a komfortnější motorové vozy s pohodlnějšími sedadly a vodou chlazeným motorem, které byly určeny pro vozbu rychlíků a spojů s delší dobou jízdy. A to už se dostáváme právě ke kredencům řady M262-0, které vznikly ve spolupráci Královopolských strojíren v Brně, Tatry Smíchov, ČKD Sokolovo a ČKD Stalingrad, přičemž jejich konstrukce vycházela z už zmiňovaných předválečných řad M284-0 a 1. Výroba kredenců proběhla ve třech vzájemně poněkud odlišných sériích v letech 1949 až 1953 a 1958 až 1960, přičemž se celkový počet vyrobených vozů měl zastavit na čísle 250. Posledních 12 rozpracovaných kusů však zničil požár výrobní haly ve Studénce. Oficiálně tak státní dráhy převzaly celkem 238 motorových vozů této řady. Po technické stránce je loďák čtyřnápravovým motorovým vozem se samonosnou ocelovou skříní. Jejich součástí je vespod pevný rám. Skříň motorového vozu je prostřednictvím vynutých ocelových pružin uložena na dvojici dvounápravových podvozků, z níž zadní je hnací a přední sice běžný, ale za to na sobě nese celé motorgenerátorové soustrojí pro pohon vozu. Půdorysně je motorový vůz rozdělen na dvě čelní kabiny obsluhy, dva oddíly pro cestující se 24 a 32 místy k sezení, dále poměrně malý zavazadlový oddíl a dva nástupní prostory, ze kterých přední je zvětšen o buňku WC, oficiálně nazývanou jako úborna. Řízení motorového vozu je možné z jednoho ze dvou téměř identických řídicích stanovišť, každému z nich vévodí vlevo směrová a vpravo jízdní páka, nechybí otáčkoměr dýzlu, amperometr trakčního proudu a ostatní nezbytné ovládací a kontrolní prvky. Přední kabina je zároveň strojovnou, kde se pod rozměrným odklopným krytem nachází naftový motor uložený na podvozku. Pod podlahou motorového vozu je zavěšen dynamomotor a skříně s kompresorem a akumulátorovou baterií. Vzhledově mohutnější a celkově vyšší vozy třetí výrobní série měly pod vozem zavěšenou také palivovou nádrž, která se u starších výrobních sérií nacházela uvnitř vozu přímo nad motorem. A když už jsme změnili motor, právě ten je hlavním rozdílem mezi původní podobou motorových vozů dnešní řady 830 a jejich modernizovanou verzí 831. Totiž poté, co byla v roce 1972 ukončena ve slovenské Martině výroba spalovacích motorů ČKD typu 12V170DR, začal být problém se zajišťováním náhradních dílů pro opravy motorů sloužících ve vozech M262-0. Brzy poté se navíc ukázalo, že nedojde ani k plánované sériové výrobě motorových vozů řady M475-0, které měly mimo jiné právě kredence nahradit v provozu. V dílnách JOS Šumperk, které tehdy byly hlavním opravcem motoráku M262-0, tedy vznikl po nedlouhém hledání náhrady původních 12 válců projekt na jejich výměnu za lodní motory typu 6S150PV2A, které v té době vyráběl závod ČKD Hořovice pro tlačné říční remorkéry. Parametry tohoto motoru dovolovaly jeho zástavbu do motorových vozů bez náročných úprav. Navíc se tyto motory v JOS Šumperk běžně opravovaly i pro československou plavbu Labsko-Oderskou. V roce 1981 tak byl zkušebně přestavěn vůz původního čísla M262-0199, který byl po úpravě přeznačen na M262-1-001. V letech 1983 až 1991 pak v rámci oprav vyšších stupňů proběhla remotorizace dalších 40 vozů. S ohledem na to, že od roku 1988 vstoupil v platnost nový systém označování hnacích vozidel ČSD, bylo posledních 18 upravených vozů označeno už rovnou novou řadou 831 a ostatní na ní byly postupně přeznačeny také.
Zvolená koncepce remotorizace vozů se osvědčila. Hořovické motory byly oproti těm původním spolehlivější a měly menší spotřebu nafty. V 90. letech se už však vzhledem k očekávaným dodávkám nových motorových vozů řad 842 a 843 a s ohledem na celkovou zastaralost kredenců v dalších přestavbách nepokračovalo. Při dělení Československa na přelomu let 1992 a 1993 zůstaly všechny motorové vozy řady 831 v České republice a ve větších počtech jezdily především v okolí Břeclavi, Klatov a Šumperka. Jejich nevyhnutelný konec se ale pozvolna blížil. Poslední kusy této oblíbené a spolehlivé řady dojezdily na trati mezi Šumperkem, Jeseníkem a Mikulovicemi v prosinci roku 2010. O více než 3 roky tak v provozu překonali poslední provozní Mohikány řady 830, které dojezdily v Děčíně v roce 2007. Pro dnešní legendy jsme si pro vás v pražských Letňanech natočili někdejší klatovský motorový vůz 831-168, který dnes patří dopravci KŽC Doprava a v letní sezóně se s ním můžete potkat třeba na posázavském či pražském motoráčku. Stanete se svědky smrtelného úrazu elektrickým proudem, který se skutečně stal. Jen některé okolnosti jsou přizpůsobeny záměrům filmu. Jak to vlastně všechno začalo? Již několikrát jsme se v Pozor vlak setkali s montéry tračního vedení. Tématem dnešního filmu Ústředního dopravního institutu je nesprávné zaskratování troleje při práci. Je to varování, jak málo stačí a následuje úraz nebo smrt. Uvidíme ale také zajímavé záběry motorového vozu řady M263-0. Byl docela všední, obyčejný den. U mistra OTV byl vedoucí práce sekerka, aby převzal úkol pro svou četu, která měla ten den provést revizi úsekového odpojovače 411 v železniční stanici Letín. Před vyplněním přihlášky B se mistr OTB informoval u elektrodispečera, zda bude výluka koleje i napěťová výluka pro revizi povolena. Elektrodispečer výluku povolil. A tak mistr OTB vysvětlil vedoucímu práce sekerkovi, jak zajistit pracoviště a postupovat při práci. Potom vyplnil příkaz B, vedoucí práce sekerka si ho přečetl, podepsal a mistr OTV mu předal originál příkazu B. A tak pracovní četa odjela motorovým vozem řady N144-0 k železniční stanici Letín. Elektromontér Jánský dostal rozkaz čekat u úsekového odpojovače 401 a napokyn ho vypnout. Zatímco elektromontér Jánský čekal u úsekového odpojovače 401, šel vedoucí práce sekerka s vlakvedoucím do dopravní kanceláře, odkud dostali zprávu od elektrodispečera, že je výluka povolena. Komentátor se přeřekl, když hovořil o motorovém voze M144-0. Vůz ve filmu je řada M263-0. Obě řady pocházejí od stejného výrobce, východoněmecké vagonky z Hořelec.
Nejčastěji měli přezdívku Mandelinka. Celkem 27 kusů řady M263-0, později řady 894, obdrželi ČSD v roce 1964. V provozu vozy vydrželi do poloviny 90. let 20. století. A jak skončila Mandelinka M263-009 z našeho filmu? Je dnes v Chomutovském depozitáři Národního technického muzea. Před rozpojením úsekových odpojovačů bylo například z elektrodispečera provedeno odpojení meziměnírenského úseku příslušnými napáječovými rychlovypínači v trakčních měnírnách A a B. Teprve potom vypnuli z příkazu elektrodispečera elektromontér Jánský úsekový odpojovač 401 v železniční stanici Letín a výpravčí v železniční stanici Bánov vypnul dálkovým ovládáním úsekový odpojovač 401. Po vypnutí příslušných úsekových odpojovačů dal elektrodispečer rozkaz k opětnému zapnutí napaječových rychlovypínačů v trakčních měnírnách A a B. Když byl stanovený úsek vypnut, vyrozuměl elektrodispečer telefonicky vedoucího práce sekerku, že může zahájit práci. Práce sekerka potom nařídil namontovat zkratovací tyče. Elektromontér Janský dostal za úkol zaskratovat trakční vedení železniční stanice Letín a elektromontér Nováček trakční vedení širé trati. Vedoucí práce měl podle předpisu sledovat, zda jsou obě zkratovací tyče správně namontovány. Ale sekerka si našel místo toho příjemnější zábavu. A tak se stalo, že zatímco elektromontér Jánský zavěsil zkratovací tyč správně, elektromontér Nováček se dopustil osudné chyby. Připojil omylem zkratovací tyč v úseku vzdušné izolace na trakční vedení železniční stanice Letí. Po montáži zkratovacích tyčí se oba elektromontéři vrátili k vedoucímu práce sekerkovi a ten je bez ověření správnosti namontování zkratovacích tyčí poučil o stavu pracoviště a dal jim příkaz vykonat revizi úsekového odpojovače 401. Práce sekerka při práci montérů v koruně stožáru rozepnul z údržbářských důvodů úsekový odpojovač 411. A teď už jenom stačí, aby sběrač posunující elektrické lokomotivy ve stanici Bánov propojil vzdušnou izolací mezi stanicí Bánov a širou tratí u úsekového odpojovače 401 a na stožáru, kde se pracuje, hrozí smrtelné nebezpečí. Každého pracovního úrazu poskytuje cenné podklady pro odhalení důvodů neštěstí. Nejčastější příčinou pracovního úrazu je porušení bezpečnostních předpisů. Jde o souhrn nedbalostí, hazardérství, podceňování nebezpečí a nesprávné pracovní návyky, které mají potom za následek těžké úrazy elektřinou. Doufejme, že montér těžký úraz stejnosměrným proudem 3000 V přežil. Zmínil bych ještě jednu zajímavost.
Možná jste si všimli státního znaku na bočnici vozu i na lokomotivě E499 1261. Ten byl na místo rudé hvězdy, která byla povinná od roku 1951, namalován po invazi vojsk státu Varšavské smlouvy do Československa v roce 1968. Stalo se tak na základě opravy pravidel technického provozu železnic. Opatření bylo odvoláno 11. září 1969 jeho autorem, inženýrem Krátkým. Ten sice dostal stranický trest, ale na federální ministerstvu dopravy působil až do důchodu v roce 1983. Příště budeme jezdit na ruční přivolávací návěst. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku. Tak jo, to nám ten díl Pozor vlak zase utekl, co? No a na závěr tady máme soutěžní otázku a ta zní, jaké výročí jsme oslavovali na Slovensku v první reportáži tohoto vydání magazínu Pozor vlak. Správné odpovědi poslejte na adresu uvedené na obrazovce, a to do 15. října 2023. A o co hrajeme? Pro tři z vás jsme připravili tabulky plechové Pozor vlak. Tak jo, odvedli jsme kus práce, takže jdeme spát. A doufám, že se mi bude zdát něco hezkého. Dobrou noc, dobrou. No a to stají rozbíjí hubu o tu. Dnešní legend... No, to je blbost. Pro dnešní legendy jsme si v pražských legendách... Dnešních legendách jsme si v... Tam mám dvakrát V, to je na houby. Musím to přeformulovat. Ve druhém případě jde o lokomotivu 411-019 Konrad Forlau. Konrad Forlauf. Tak jo, nacházíme se v Kutné Hoře v Kutnohorském depu. Toto depo bylo vystaveno v roce 1972-1974. Následně... promiňte.